Tohle jsem já. A tohle jsem já na nekonečném oceánu, ano. Ale aby toho tady nebylo málo, tak jsem přidal vylepšené struktury, lodě a mnoho dalšího. Takže jestli vás zajímá, co vše se tady dá dělat, tak dokoukejte toto video a další ostatní videa až do konce. Tak jo, máme 100%, už se nám to načítá a ukáž, kde se spawneme. Loď. Yes, kámo, my máme ten nejlepší, já jsem to samozřejmě testoval a my máme prostě ten nejlepší spawn, který snad mohl být, kámo. Normálně tady máme nějakou loď a ještě jsme na tomto speciálním dřevu, který tady je takhle vždycky rozmístěný. Tím myslím, že prostě je na tom oceánu nějak, ale kámo, vidíte, tam vzadu za mnou je další nějaký dřevo, takže tak, tam je dokonce, tam je taky dřevo a vidím, že tady je nějaký město podvodní, který jsem sem přidal, protože samozřejmě obsahuje to mody tento svět, takže já si jdu asi natěžit nějaký tady dřevo, jako docela se mi líbí tady to šedý a super, už mě utíká, já vyplavu zpátky nahoru. Jinak dostal jsem tady knížku, tu můžu zahodit, v podstatě tady jsou jenom napsaní všechny mobové, který jsem tady vlastně přidal, v podstatě dalo by se tak jednoduše říct, ale to my nepotřebujeme, kámo, já teď nevím, jestli se to jmenuje kosatka nebo jak se to jmenuje, ale docela dobrý jump, gratulace. No každopádně, asi tady vytěžím ještě nějaký to dřevo, dobrý. Tak přemýšlím, co si uděláme, ale asi si uděláme tyčky. Teď si uděláme loďku, aby se nám tady lépe to putovalo a asi zatím sekerku nějakou dřevěnou. Takže ta loďka vypadá to zajímavě a docela dobře, jak je taková šedá. Mně se to třeba líbí. No tak crafting table, ten si budeme ještě muset vylovit, protože mi někam spadne do pryč. Ta loďka se začala pohybovat normálně. Je tady to pokračuje, jsem takhle dolů, OK. Tak koukneme, kde ten crafting table, nice. A jdeme se podívat tady na tu loď a si ho nechám potom zničenou, oni tam mají docela poklady, mají toho, někde jsem viděl Iron Golema, takže to se nám bude hodit. A já se s dovolením ve zničení doufám, že vám to úplně moc nebude vadit. Já se tady prokopu, moc mi to teda nejde, ale tak já se sednu na tu loďku, tak a jsem tady, kam, let's go. Přemýšlím, jestli si vezmu. No, já to zničil, super. Mají tady jídlo. Přemýšlím, jestli budu brát i ty barely nebo jenom čestky. To je teďkom otázka, protože... A já si vidíš, že vykraftím svoje, ať je neokrádám úplně o všechno. Mám tady nějaký kompas, takže aspoň budu vědět, odkud jsem, kde jsem tady byl. Mají tu pec dokonce, aha. Mají tu postel, tu beru, na tu jsem úplně zapomněl tady. A nevím, proč to ničím takhle, ale tak dobře, už se bohužel stalo. A mají tady knihovny, ty si vezmu rovnou teď, kolik mám knížek vlastně, už 10, nice. No možná si vezmu všechny postele, tak tam jednu jim tady nechám. Znovu si koukneme sem nahoru, tady je ten Iron Golem, takže přemýšlím, jestli ho zabiju, aby měl Iron nebo ne, ale asi přemýšlím, že já doufám, že se za mnou nedostane. Nebo víte co, já ho tady nechám prozatím a vidí se potom, tady má ještě nějakou palubu, vidím, že. Ten obraz tady, já jsem si říkal, že můžeme projít bez tak, on tady je prostě takhle obraz, OK. Kámo, diamant takhle rychle. Kámo, cože? To bylo, ty píše. No každopádně, natěžíme si tady další knížky. Děkuju vesničení. Ukáž. Tam je další loď. Sorry vesničení, nechtěl jsem, tak já vám to tady opravím tak trošku. Iron Golem a nečum. Oni mají vlajku dokonce svojí. Jsem nevěděl. Jako spousta věcí, které jsem si třeba ani nevšiml, jo, ale tak to bojil se asi možná trošku, jo. No nic, tady je moje loďka, takže asi půjdu se vydat na cestu, kde jsem se mohl zabydlet zhruba. Asi si natěžím více tady toho dřeva a ozvu se vám, až budu zpátky. Tak jo, natěžil jsem si to dřevo, vidíte, že mám... Možná nevím ani kolik jsem měl, asi 6, ale už mám více prostě. A přemýšlím, kam pojedu, kde jsem se tak mohl zabydlet, protože jako moc asi věcí tady není. Ale chci vám prozradit takovou jednu speciální věc. Asi si říkáte, jak teda seženu třeba nějaký zvířata nebo nějaký zdroj obživy, tak to asi jo, ale ryby, ale kde jako získám ten
trávu a stromy a dřevo, tak jediná možnost je tady ty lodě za mnou, třeba jak je, nebo tady přede mnou, ale to není úplně tak nejlepší prostě, protože tam mají třeba schody, fence, kterými se dá akorát tak maximálně pálit, jako do pece je dát, takže jsem sem přidal 2 speciální módy a jak dojde na ten čas, tak vám je ukážu, akorát přemýšlím, jestli chci se mít nebo ne, a zombici už skočou do vody, takže asi já sem půjdu, protože maximálně nejsem si jistý, ale možná to bude maximálně čarodejnice. Takže jsem vylezl nahoru po liánách a rozkoukal se na palubě. Čarodejnice tam nebyla, takže jsem šel se podívat dolů, kde byla česká s diamantem. Pobral jsem všechny postele, vylutil jsem další truhlu, vykopal smithing table a šel si natěžit trávu pro semínka. V průběhu videa uvidíte, proč je potřebuju. Dělá se nám noc, takže jo, tam máme ostrov, let's go, takže víte, že jsou tady ostrovy, což jsem úplně nechtěl, jako aby tady byly, ale tak to už se dá dělat, takže o hlínu máme postaráno, a teď co ty stromy, a potom vám ještě ukážu, jak se ta hlína dá získat jinak, takže, protože jsem nevěděl, jak to tady bude, takže vám ukážu ten crafting recept, jak se to craftí. Potřebujete na to jedno semínko, speciální mod, když tak to je, jedno semínko a jeden hlínu. Takže semínko mám, hlínu nemám, takže tam ale je hlína, takže dobrý. A tady se asi zabydlíme, protože mě se nikam jinam jezdit ani moc nechce. A uvidíme, jaký to tady bude. Ukáž. Ale jo, já bych se tady normálně zabydlel. Tak, co tady máme, co to je? Kámo, to je nová rostlina, tak kámo, takovou neznám, to ani nevím, že tady v tom módu je, to je však sorry, ale tak aspoň mám co objevovat, jako já jsem to jenom testovně zkoušel, ale tak mrkové, ty si beru určitě. A samozřejmě ne na jídlo, ale na pěstování, tady je další mrkev. A teď vám to ukážu. Vezmu si, nevím, jestli to je normální, není to normální hlína, takže si vezmu tuto hlínu. Samozřejmě semínka si nechám, ale jedno proto využiju. Dáme jednu hlínu, jedno semínko a trada. Já to asi dělat nebudu, protože teď to není potřeba, ale vidíte, jak jednoduše se tady dá vykraftit s pomocí jednoho jediného módu. Se tady dá vykraftit takhle jednoduše prostě toto. A potom se ptáte asi, jak získám tedy ten nějaký saplingy nebo jako stromy. A jednoduše prostě zajedu tam tím směrem na, nebo někde najdu nějakou loď. Samozřejmě musím mít nůžky, vezmu si ty listí, dám tyčku a mám sapling, no nechte se překvapit, stejně jsem vám to jako řekl, kdyby už řekl, ale to je jedno, uvidíte prostě ti, kteří si to moc nemůžou představit, tak asi ne v tomto díle, ale v jiných dílech to určitě se dozvíte, takže tak. A asi tady někde zabydlím, takže tak, craftíme, mám hodně tady toho dřeva, takže rozcraftím toto dřevo, udělám čestku a dáme sem všechny věci. Tak, teďkom konečně můžeme, já to asi rozcraftím na tyčky. Jo, a je tady speciální takový mod, jak vidíte, možná někdo zná tento mod, a je to takový ten mod, který nefunguje sice na všechno, ale na tady ty objekty, jako je třeba čestka nebo nějaká příšera nebo jako mob normální, tak to funguje, takže můžeme to jednoduše přenášet. No a protože by bylo video dlouhé, tak tady máte shrnutí toho, co jsem udělal. Takže jsem si natěžil první kámen, zasadil semínka, našel velrybí zub, zajel jsem si pro listí, pokácel první strom a dělal blbosti. No nic, takže přemýšlím, co bych jako měl dělat, vůbec mě teď nic nenapadá, takže jediné, co mě napadá, ukončit toto videjko, což asi za chvilku přijde, ale fakt jako napište mi do komentářů, co byste chtěli, nebo já nevím, jako co bych tady mohl začít dalším videjku začít dělat, asi, no a já si to teda rád přečtu. Takže můžete si kouknout, co by se z těch věcí dalo udělat, mě teď jako nic nenapadá a jako jestli je dobrý nápad třeba stavit tady už začít stavět domeček nebo ne a tak. Takže pokud jste koukali sem, tak zanechte like, po případě odběr, já se zlobit nebudu a u dalších videí se uvidíme příště. Čau.